Vážení přátelé, já vás zdravím u videa s názvem Jak na digitální knihovnu Kramerius a neb dějepisář na internetu, ve kterém vám ukáži, jak na digitální knihovnu Kramerius. A protože jsem dějepisář, zasadím toto video do příslušného rámce. Dovolte mi však, ještě než začnu s Kramériem, věnovat toto video svému učiteli a dovolím si říci i příteli, panu profesoru Janu Kumperovi, významnému českému znalci Jana Amose Komenského. Nejen Komenským ovšem náš profesor žije. My, kteří jsme u něj studovali, známe jeho lásku ke starověku, mincím i mapám. A víme, že umí probudit lásku k oboru. Některým učitelům je dáno pedagogické nadání, jiným odbornost a jiným zápal pro téma. On má od všeho kousek. Takže děkuji za vše, pane profesore. Berte toto video jako doplněk k mému skromnému dárku k vašim nedávným 75. Nuže, nejdříve vám řeknu, co to Kramerius je a poté, jaké zdroje vám v něm ukáži. Kramerius je digitální knihovna. Abych to upřesnil, digitální knihovna, ve které si můžete najít a legálně zadarmo stáhnout knihy, které nejsou chráněny autorským zákonem. To znamená, že u nich uplynula minimální nutná doba od úmrtí všech autorů, tedy 70 let. Autorský zákon je ovšem komplikovaný a může se vám stát, že se daný text neobjeví a systém vám zahlásí, že se musíte přihlásit z prostoru knihovny. V tom případě musíte opustit pohodlí své židle a udělat si výlet. Já mám rád knihy staré i nové a také českou historii. Nyní vám proto ukážu, jak si stáhnout některé důležité práce, které by měl vést v patrnosti každý, koho Cleo, ona můza dějepisectví, nakazila. Můj výběr historiků je subjektivní, samozřejmě, ale vybíral jsem srdcem. Historik první, František Palacký. Každý ví, i když to někteří nechtějí přiznat, že Wikipedie není dobrý zdroj informací. Lépe řečeno, je nespolehlivý. My ji dnes využijeme jako pomyslnou křižovatku. Dají se na ní totiž najít zajímavé údaje, důležité ovšem je následné ověření. Nyní opustím bezpečné vody svého připraveného textu a vrhnu se s vámi do víru internetu. Použiji k tomu internetový prohlížeč Firefox a vyhledávač Google. Nejdříve napíši František Palacký. Otevřu si Wikipedii a podívám se na konec článku do odkazů. U některých odkazů vidím odkaz dostupné online. Nebo dostupné v archivu. Či případně nějaké odkazy. Zde vidím Františka Palackého korespondence a zápisky online, dostupné online. Když to rozkliknu, dostal jsem se na stránku digitální knihovna CZ. Moravská zemská knihovna. To je jeden z projektu. Vrátím se na Wikipedii. A podívám se ještě jinam. Podívám se dolů do externích odkazů a vidím encyklopedické heslo Palacký v Otově slovníku naučném ve Wikizdrojích. Rozkliknu odkaz Palacký a jsem ve Wikizdrojích. Pozor, Wikizdroje jsou sice úžasným projektem, ale nemohu z něj citovat, jako kdybych tu knihu měl v ruce. Wikizdroje jsou přepsány. Veme se ta kniha a přepíše se do elektronické podoby. Není to, jako kdybych tu knihu měl v ruce. Tím nesnižuji hodnotu a význam Wikizdrojů. Pouze konstatuji. Vrátím se zpět
Zde vidím, že ve Wiki zdrojích je i samotný František Palacký. Odkazy, které jsou modré, má smysl rozklikávat. Ale pořád jsou to Wiki zdroje. Není to, jako kdybych tu knihu měl v ruce. Takže se ještě znovu vrátím zpátky. A zde vidím digitalizovaná díla František Palacký v digitální knihovně Kramerius NKČR. Rozkliknu František Palacký a jsem v této verzi Kraméria. kramerius5.nkp.cz. Já osobně nejraději používám webovou adresu kramerius.nkp.cz, která vypadá takto, a na které si mohu vybrat, jestli chci vstoupit do Kraméria 5 nebo do Kraméria 3. Osobně dávám přednost Kramériovi 3. Prosím, neberte toto video jako zcela vyčerpávající. Neukážu vám všechno. Ukážu vám to, co používám já. Rozkliknu si Kraméria 3. Zvolím si, chci-li periodika nebo monografie. Já chci monografie. Nyní si v abecedě autorů najdu P jako Palacký. Nyní použiji klávesovou zkratku Ctrl F, která mi v levém dolním rohu, připomínám, jsem ve Firefoxu, v jiných internetových prohlížečích to může být jinde, kde si tedy zadám příjmení Palacký. Vidím Palackého několikrát, takže to vemu pěkně od zhora. Klikám na Palacký a hned zde vidím dějiny národu českého v Čechách a v Moravě. Volím variantu, která obsahuje dvojité V, tedy variantu před změnou pravopisu, která proběhla přibližně v polovině 19. století. Sjedu si níž a vidím odkazy na jednotlivé svazky. Rozkliknu si tento svazek, díl první, část první. Zde se mi ukáže, že ten svazek má 424 stránek, ne v tom smyslu, že by ta kniha měla 424 stran. Je to přepočteno na strany, jak o nich uvažuje ten soubor, nebo respektive ty soubory, ve kterých tu knihu stáhnu. Takže pozor, toto číslování neladí s číslováním v knize. Musím vzít v potaz informaci, že jeden soubor může obsahovat maximálně 20 stran. Zadám si ten rozsah, který mě zajímá, to znamená 1 až 20. Dám Enter nebo kliknu na tlačítko Vytvořit. Sjedu si dolů a rozkliknu si soubor ke stažení. Ale já si ho nerozkliknu levým tlačítkem myši, já na něj kliknu pravým tlačítkem myši a zvolím možnost otevřít odkaz v novém panelu. A ten soubor se mi objeví zde. Udělám krok zpět, zadám si rozsah následujícího souboru, to znamená 21 až 40, potvrdím, sjedu dolů, soubor ke stažení, pravé tlačítko myši, otevřít odkaz v novém panelu a udělám to ještě jednou, čili zpět, 41 až 60, vytvořit, dolů, pravé tlačítko myši, otevřít odkaz v novém panelu. A nyní už nebudu pokračovat, protože byste se dlouhou dobu dívali na to samé. Já nebudu teď stahovat celý ten svazek. Rozkliknu si první soubor, přečtu si úvodní stránku, která obsahuje podmínky využití a najdu si samotnou knihu. A nyní, vážení přátelé, jak by řekla naše bývalá třídní učitelka ze střední školy, neboť jsem studoval knihovnictví, nyní mohu citovat, jako kdybych tu knihu měl v ruce. Já ji sice nemám v ruce, ale koukám se do její elektronické verze. Koukám se do skenu. A to je rozdíl mezi Kramériem a Wikizdroj. Sedu si trošku níž. Teď už vidím onen slavný název našemu národu tak blízký,
Dějiny národu českého v Čechách a v Moravě dle původních pramenů. V Praze 1848. A najdu si onu slavnou větu. Ode mládí neznal jsem tužby vřelejší ani vyšší pro vezdejší život svůj, nežli abych posloužil milovanému národu svému věrným obrazem minulosti jeho, ve kterémž to by jako v zrcadle poznal sebe sám a zpamatoval se v tom, čeho mu potřebí jest. Již z té příčiny mělo dílo mé sepsáno býti také jazykem i duchem národním. A snad bych, ovšem nikdy bych nestal se dějepiscem vůbec, kdybych byl hned od prvopočátku neobětoval se celé ke službě literatury české, bohužel ještě příliš chudé a zanedbané. Mohu si to vyfotit print screenem, ale je samozřejmě lepší si to uložit. K tomu použiji jednoduchou klávesovou zkratku Ctrl S, která mi otevře následující okno. Mám přednastavenou složku stažené soubory a název souboru dám 01, protože to je první soubor v pořadí. Ta kniha bude mít více jak 9 souborů, mělo to něco přes 400 stran, takže je dobré tam psát tu nulu, aby všechna čísla obsahovala 2 číslice. 01, uložit, je to doma. Vypnu křížkem a mám další soubor. Pokud si to chcete zkontrolovat, což jsem u prvního souboru neudělal, tak druhý soubor začíná stranou 5 a končí, musíme chviličku počkat, než to naběhne. Trvá mu to nějakou dobu. On naběhne, skutečně naběhne. Ale jsou to skeny, je to poměrně veliké. Končí stranou 24, takže Ctrl S, 02, uložit, vypnu, připomínám 24, třetí soubor, 25, Ctrl S, 03, uložit a mám to. Tímto způsobem bych si stáhl celou knihu. To teď dělat nebudu, protože byste se dlouhou dobu dívali na to samé. Jak bych řekl svým studentům, video má výhodu, že se dá pauznout. Já, když se příliš rozhovořím ve výuce, tak se pauznout nedám. Dobře. To je František Palacký a jeho dějiny české, respektive dějiny národu českého v Čechách a v Moravě. Vážení přátelé, je to vynikající publikace, je to klasika. František Palacký, to je pojem. Poměrně nedávno jsem navštívil Prahu, tak jsem měl nutkání se vyfotit u jeho monumentální sochy. Takže jsem tak učinil. Ne poprvé a jak se znám, tak ne naposledy. Ale nejsem tu od toho, abych hodnotil jeho dílo. Spíš mi jde o to ukázat vám, jak se k němu, zdůrazňuji ta dvě slova, legálně a zadarmo dostanete. Jestli mohu mít malou poznámku na okraj, řekl bych to svým studentům, řeknu to i vám, vřele doporučuji, čtěte originály. Vypadá to hrozivě, ale věřte mi, že na starý pravopis se dá zvyknout. Velmi mě mrzí, že ani mé jméno a ani mé příjmení neobsahuje V, protože po vzoru Václava Vladivoje Tomka, který přijde na řadu za chvíli, bych si ho změnil. Bohužel. Nyní tedy opustím našeho prvního historika Františka Palackého, myslím našeho prvního v tomto videu. Nebyl to samozřejmě náš první český historik a vrhnu se na historika druhého. Vážení přátelé, vystudovavše dějiny, museli jsme se učit řadu jmen. Tomkovo jméno, přiznám se, patří již od počátku k mým nejoblíbenějším. Byl to solidní historik, i tak trochu pražská drbna. Pojďme se na něj podívat. Začneme opět Wikipedii. Píši v
VV Tomek. Znovu opakuji, Wikipedie není solidní zdroj informací. Najdeme si odkazy. Opět vidíme dostupné online. A když si sjedeme níž, tak vidíme, že je ve Wiki zdrojích, ty již navštěvovat nebudeme. A vidíme zde i další odkazy. Ovšem uděláme to tím druhým způsobem. kramerius.nkp.cz. Já zvolím tuto variantu. Monografie T Ctrl F Tomek. Zkusím tedy tu variantu podle starého pravopisu. Našlo mi to dějepis města Prahy. Rozkliknu. Opět vidím odkazy na svazky. Rozkliknu si tedy první svazek. 1 až 648. Takže dám 1 až 20. Rovnou si rozkliknu soubor ke stažení, protože zde nebudu stahovat více souborů. Ale vidíte, že v praxi se vám vyplatí používat to pravé tlačítko myši. Protože kdybyste si vždycky ten soubor rozklikli takto, tak musíte čekat, než se vám zobrazí, pak ho stáhnout, vrátit se zpátky. Bylo by to zdlouhavé. Věřte mi, dělám to už řadu let a takto je to rychlejší. Některé staré knihy trpí tím problémem, že ty skeny jsou hodně tmavé. Dá se to čistit přes určité programy, pokud byste chtěli potom si tu knihu vytisknout. Tady je to ještě celkem dobré, i když samozřejmě trošku vyčistit by to chtělo minimálně tu černou, aby to nebyla vražda tiskárny. Zevnější příčinu ke skládání tohoto díla zavdalo před 16 lety přání některých mužů, tehdáž o zvelebení hlavního města českého všelijak zasloužilých, mě oznámené předním vzdělavatelem dějepisu českého za našeho věku, jenž jinými úkoly zaneprázněn, přání onomu sám zadost učiniti nemohl. Tehdáž jednalo se o to, aby mi při podstoupení této práce poskytnuta byla jakási zevnější podpora, což ale později následkem rozličných proměn upadlo v zapomenutí. Dějepis Prahy stal se mi však již oblíbeným úkolem i konal jsem přípravné práce k sepsání jeho od té doby beze všech jiných ohledů. A tak dále, a tak dále. Takže dějepis města Prahy Václava Vladivoje Tomka. Vrátím se zpět. Ještě se vrátím zpět. Ještě zpět. Ještě zpět. Ještě zpět. Ještě zpět. Ještě zpět. A ještě jednou zpět. A ukážu vám právě u Tomka, jak vypadá Kramerius 5. Někomu by se mohl líbit víc, protože tam má ty miniatury. Vidíte? Dějepis města Prahy. Ono si ho můžete najít ve trojce i v pětce. Tak, najdeme si díl první dějepis města Prahy. A máme ho.
Takže vidíte, že ta pětka vypadá trošku jinak, ale funguje vlastně na stejném principu. Nacházíte si tu knihu, akorát v té pětce ji najdete jiným způsobem. Tady je třeba jenom říct, že musíte ještě zaškrtnout, že chcete všechny stránky. Ukázala se mi jenom jedna. Takže tady vidíte, že to jsou stejné skeny. Určitě si vybavujete, že jste viděli, že se jednalo o knihu, ve které jsou výpisky. Takže to jsou ty samé skeny. Pravda je, že pětka má jednu výhodu, že to nemusíte stahovat a můžete to číst rovnou v počítači, pokud je to pro vás výhodné. Tady se to stahuje tak, že tady máte symbol stáhnout PDF a někdy se zde objeví odkaz stáhnout celé dílo. A pokud tedy zrovna funguje, protože se mi stalo několikrát, že nefungoval, tak můžete celou knihu stáhnout do jednoho souboru, což je lepší. Určitě je to lepší. Když kliknu vybrat vše, tak to fungovat nebude, protože tady je limit 100 stránek. Takže z tohoto hlediska je pětka možná trošku lepší, že umí do jednoho souboru stáhnout až 100 stránek. Když ten výběr zruším, tak si nyní označím první stranu, sjedu si kolečkem trošku níž, druhou rukou podržím klávesu Shift, stále držím, kliknu, zde vidím stranu 80, máte vybraných 94 stran, tak k ním teď už tedy bez Shiftu, přiklikám ještě 6 stran, máte vybraných 100 stran, limit 100, kliknu na generovat PDF, ovšem, teď si osobně myslím, že to fungovat nebude, protože když se mi to vygenerovalo okamžitě, tak to symbolizuje problém. Můžeme to ale vyzkoušet. Kliknu na OK, dějepis města Prahy, tak já k tomu, já si upravím trošku ten název. 0.1. Nyní si otevřu stažené soubory. Soubor si otevřu. A vidíte, že se mi neotevře. Že je s ním nějaký problém. Že je jednoduše řečeno rozbitý. Já jsem se to naučil obcházet tak, že si označím menší počet stran. Tak zkusíme 50. Máte vybraných 50 stran. Zkusíme nyní vygenerovat PDF-ko. A vidím, že to trvá a tak jako divně to proklikává. To nevím, jestli je chyba nebo co to znamená, ale mám odkoukáno, že to bude pravděpodobně fungovat. Uložit soubor. Já to uložím pod tím původním názvem, takže se mi to zeptá, jestli chci soubor nahradit. Ano, samozřejmě chci. Nyní si otevřu stažené soubory. Soubor si otevřu. A vidíte, že to funguje. Ano. Je to pořád lepší v tom, že jeden soubor může mít 50 stran. Takže pokud zjistíte, že kniha, kterou chcete, je i v Krameriovi 5, tak si jednoduše stáhnete a budete mít menší počet souborů. Takže Václav Vladivoj Tomek. Historik třetí. Jaroslav Gol. Jaroslav Gol psal básně, odborné historické práce i překládal. Začneme opět Wikipedii. Píši Jaroslav Gol. Jaroslav Gol byl dědečkem Nataši Golové,
která si po něm zvolila jméno Golová jako svůj pseudonym, neboť se jmenovala jinak. Najdeme si opět odkazy, podíváme se, co všechno v odkazech je, zde jich je méně. Vidíme Jaroslava Gola ve Wikizdrojích a vidíme ho v digitální knihovně Kramerius. Odkazuje nás to na verzi 5. Zde vidíme Čechy a Prusy ve středověku, což je jeho kniha, kterou jsem si vybral pro tuto prezentaci, pro toto video. Nenechte se zmást, zde vidím brožuru František Palacký, je od Jaroslava Gola, je to brožura o Františku Palackém. Ano, tak se nenechte zmást tím, když někdo napíše brožuru o někom jiném a pojmenuje tu brožuru jménem té osoby. To je přesně případ této brožury. Takže Čechy a Prusy ve středověku, to je relativně, teď jsem se uklikl, protože teď jsem klikl na toto tlačítko, tak vám aspoň rovnou řeknu, k čemu slouží. To je tlačítko, které vám vytvoří JPEG té stránky. Předpokládám, že všichni víte, že JPEG je obrázek. Nevadí, že jsem se uklikl, aspoň jsem vám to řekl. Takže toto je relativně krátká brožura. Kolik má celkem? No, zase až tak krátká není, má 322. Nevadí, zrušíme výběr. Uděláme to opět do nějakých těch 50. Takže si zapamatujeme, že jsme skončili stranou 42. A nebo, aby se to pamatovalo lépe, skončíme stranou 40. Dáme generovat PDF. Vidíme, že to funguje. Dáme uložit soubor. A nyní jednoduše bychom zase dali stáhnout PDF 41 a pomocí shiftu to dáme, zkusíme to do strany 100, což je 60 stran, generovat PDF. Vidíte, že nám to uneslo i 60 stran. Já už tu pětku mám odkoukanou, že když se to chová takto a chvíli to trvá, tak to funguje. Nesmíte hned házet flintu do žita, když se vám poprvé nepodaří ten soubor stáhnout. Tak zkusíte stáhnout menší počet stran. Někdy je touha číst tak silná, že člověk dělá příkusy, aby se dostal tam, kam se dostat chce. Otevřeme si stažené soubory, podíváme se, kolikátou stranou nám končí první soubor, myslím podle stránkování v knize. Opět musíme počkat, než nám to naběhne, chvíli to trvá. Končí stranou 40, takže tady to sedí to číslování. Otevřeme si druhý soubor, zkontrolujeme si, že bude začínat stranou 41, ano. Mimochodem, teď mi napadlo, když stáhnete soubor, který má, dejme tomu, 50 stran, dáte si 1 až 50, tak ten soubor má vždycky o jednu stranu víc, protože je vždycky na začátku ta úvodní strana, která vás informuje o podmínkách použití. Ovšem, my se teď podíváme na adresu kramerius.nkp.cz, otevřeme si Krameria 3, monografie. Teď jsem se lekl, že jsem zapomněl abecedu. Ctrl F, gol L. Gol Jaroslav je tu jenom jednou, to je ideální situace. Čechy a Prusy ve středověku. 1 až 322.
1 až 20, enter dolů. Soubor ke stažení a vidíte, že trojka to zvládne taky. Co se týká té poruchovosti, tak já mám zkušenost takovou, že když už mám problém s kraméryem, tak zpravidla s tou verzí 5. A vidíte, Čechy a Prusy ve středověku, napsal Jaroslav Gol. Bezmála se mi zdá, že jsem povinen předeslat ji ne tak předmluvu, jako spíše omluvu, předkládá je čtenáři knihu nadepsanou Čechy a Prusy ve středověku. Snad bude radno vyložiti, proč jsem položil vedle sebe a spojil jména dvou zemí tak vzdálených, jako jsou naše vlast a Prusy na Baltu. Odpověď ovšem nemůže zníti, než že nicméně mezi oběma bylo v oné době styků dosti. Kdo z nás navštíví Prusy, západní při ústí Visly, východní, kde leží Královec, tomu naskytne se někdy zvláštní příležitost, aby vzpomněl na Čechy a starší dějiny české. V Královci uvidíme kostel svatého Vojtěcha, patrona země pruské. Město samo, hora Králova, tak nazváno na počest největšího přemyslovce Přemysla Otakara II., českého lva, obdrželo do svého znaku od jiného krále českého Jana Lucemburského. V Marienburku najdeme kapli svaté Kateřiny, jako na našem Karlštejně, a na pobřeží mořském u Gdanska nebo blíže Olivy snad nám připadnou verše svatopluka Čecha, kterými se počíná jeho husita na Baltu. Hromu rachotem a vichru letem, vozy husitů se valí světem. A tak dále, a tak dále. Já se vrátím zpět. Ještě jednou zpět. Ještě zpět, čili k výpisu knih Jaroslava Gola. A jenom vás s dovolením upozorním na Výbor z květu zla, neboť jsem zmiňoval, že Jaroslav Gol i překládal poezii, v tomto případě poezii francouzskou. Rozkliknu. A tady vidíte, že s Jaroslavem Vrchlickým přeložili některé básně od Baudelaire. Takže kdo má rád poezii, určitě se může podívat i na Jaroslava Gola, dědečka naší slavné Nataši Golové. Jestliže jsem, vážení přátelé, říkal, že jméno Václava Vladivoje Tomka patří k mým nejmilejším, tak jméno vele významného českého historika Václava Novotného je rozhodně to nejmilejší, nejoblíbenější a v mých očích nejskvělejší. Václav Novotný je skutečně můj nejoblíbenější český historik, protože mám velice rád jeho dílo České dějiny, které bych vám chtěl nyní ukázat a které můžete sehnat také na Kramériovi. Je to skutečně pokus o syntézu českých dějin. Je to veledílo a i když je třeba určitá interpretace Novotného dnes trošku zpochybňována nebo v některých ohledech jaksi posouvána, tak si dovolím tvrdit, že kdo skutečně chce studovat české dějiny, tak se musí s tímto dílem seznámit. Mně se líbí nejenom proto, že je psáno odborně odborníkem, ale že je psáno zároveň i čtivě a zajímavě, že se Václav Novotný nevyhýbá určitým hodnocením. Já v současné době již několik měsíců pracuji na článku o přemyslovském knížeti svatopluku olomouckém a například se mi velmi líbí, jakým způsobem, jak o něm Václav Novotný píše. To dílo je podle mě hodnotné i způsobem napsání, je hodnotné tím svým jazykem. Ale dosti o Novotném, pojďme se podívat na internet. Píši Václav Novotný, což je
poněkud nebezpečné jméno, protože Václav je častý a Novotný také. Takže napíši Václav Novotný historik a opět začneme Wikipedii. Podíváme se do odkazů. Těch tu moc není, ale vidíme, že odkaz na Kramérius zde je. Opět je to Kramérius 5. Vidíte, že to občas vyhazuje i jiné autory. S tím se musíte srovnat. To vám nesmí vadit. A zde jsou ony slavné české dějiny. Ovšem pozor, není díl první jako díl první, opět je to děleno do částí, takže my si najdeme dílu prvního, část první, od nejstarších dob a tak dále. To je tedy první kniha. Rozkliknu. Stáhnu PDF. A opět bych mohl stahovat. Myslím si, že v tuto chvíli už vám to nemusím ukazovat, že už jsem vám to ukázal několikrát. Pouze si zadám adresu kramerius.nkp.cz. Byl bych rád, kdybyste si tuto adresu zapamatovali. Monografie, autoři monografií N, Ctrl F, Novotný mezera V, Novotný Václav. A nevidím zde české dějiny. Takže jsem závislý na pětce v tom případě. Nevadí, když se vám toto stane, tak zkrátka a dobře prohledejte všechny možné odkazy, všechny možné stránky a když někde bude, tak ho jistě najdete. Na pátém místě se nachází historik Josef Šusta. U Josefa Šusty vám ukážu jednu zajímavost. Píši tedy Josef Šusta. Opět začneme Wikipedii. Najdeme si odkazy. Já samozřejmě nechodím přes Wikipedii. Já chodím rovnou do Kraméria. Digitalizovaná díla Josefa Šusty v digitální knihovně Kramérius NK ČR. To je ono. Rozkliknu. A vidím zde různá díla a je jich poměrně dost. Ovšem tu zajímavost, kterou vám chci ukázat, tady je ta kniha, kterou jsem vybral, Pius IV. Před pontifikátem a na počátku pontifikátu. Tu zajímavost, kterou vám chci ukázat, je, že když se podíváte do Kraméria trojky, takže píši kramerius.nkp.cz a najdete si Š jako Šusta. Šusta Josef. Tak vidíte, že tu je jeden jediný Šusta. A že zde máte nejen toho Pia IV., ale máte zde i výživu kapra. A když se podíváte na výživu kapra, tak vidíte, já jsem zajel moc dolů, že ta kniha byla vydána v roce 1884. Josef Šusta byl ročník 1874. Nikoliv, nejednalo se o geniální dítě, které by v 10 letech
psalo o výživě kapra, ale byl to jiný Josef Šusta. Byl to jeho otec, který napsal publikaci Výživa kapra a jeho družiny rybničné. Tak to jen tak pro zajímavost. Historik šestý a poslední, Kamil Krofta. Tento československý vyslanec ve Vatikánu napsal skutečně úchvatnou knihu Nesmrtelný národ. Jsem rád, že s ním mohu končit. Vy jste si všimli, že jsem si je seřadil pěkně podle data narození. Od nejstaršího Palackého po nejmladšího Kroftu. Nyní se tedy podíváme, kde v Kramériovi je kniha Nesmrtelný národ, ačkoliv nepochybuji, že byste již byli schopni najít ji sami. Podíváme se tedy, kde je, a vřele vám doporučuji tuto knihu si přečíst. Je skutečně zajímavá. Já už jsem zmínil jaksi pana profesora Jana Kumperu, který někdysi při obhajobě mé diplomové práce tak napůl žertem a napůl v dobrém vytkl určité zlehčování tématu, neboť já jsem psal o české otázce na scéně Plzeňského divadla. Ovšem, dnes je moderní relativizovat všechno a přehánět tu relativizaci, což se mi samozřejmě nelíbí, ale každému, co jeho jest. Na druhou stranu nic se nesmí brát příliš vážně. Pan profesor Kumpera mě, bylo to někdy v druhé polovině loňského roku, vyprávěl, byl u mě na návštěvě a vyprávěl mi právě o Kroftovi a říkal mi, vždyť jste se o něm učil, tak si taky musíte od něj něco přečíst, tak si přečtěte Nesmrtelný národ, to je geniální knížka. Poté, co mi to asi 8krát ještě zopakoval, tak jsem si ten název zapamatoval, protože přiznám se, ano, tu knihu jsem neznal. Znal jsem tedy Kamila Kroftu, ale neznal jsem knihu Nesmrtelný národ. Našel jsem si, přečetl jsem si ji a dal jsem panu profesoru za pravdu, že skutečně se jedná o skvělou publikaci. Takže píši Kramerius, tentokrát nepůjdu na Wikipedii. I když vy byste nevěděli, jak vypadá. Uděláme to jinak, uděláme to takto. Takže píši Kamil Krofta. Jsem o to radši, že mohu končit Plzeňákem. Kramérius 3, monografie, K jako Kamil, ovšem Krofta. Tak, chybička se vloudila. Neboť Kramérius 3 Kroftu nezná, mám správně napsáno. Evidentně ano. Zkusím ještě jednou, jestli jsem se neuklikl. Nikoliv. Vrátím se zpět. Kramérius 5. Ten už ho zná, to vím. Kamil Krofta. Zase použiju Ctrl F. Nesmrtelný národ od Bílé hory k Palackému. Rozkliknu. A vidím knihu. Podíváme se, jaký má rozsah. 746, ano. Takže by to bylo více souborů. Ovšem podívejte. Internet nám přeje, neboť nám
ukázal možnost stáhnout celé dílo v PDF. Já jsem říkal, že někdy se to tam ukáže, někdy ne. Takže kliknu na stáhnout celé dílo v PDF. Tak, nechce mi to pracovat. Zkusím to ještě jednou. Tak, objevilo se. Uložit soubor. Dáme OK. Držím se doporučení do názvu souboru nepsat háčky, čárky ani mezery. Místo mezer dělám takzvaná podtržítka do stažených souborů. Teď budu chvilku čekat. Protože stahuji celou knihu najednou, takže ten soubor bude i větší. Tady ostatně vidíte tu velikost 655 mega. Už jsem na 150, takže pokud se nezmění rychlost, tak to až tak hrozné nebude. Ta kniha obsahuje hezké obrázky, což je samozřejmě dobře. A je skutečně velmi čtivá. Takže my jsme, abych udělal jenom takové stručné opakování zatím, než to doběhne, my jsme se podívali na Františka Palackého a jeho knihu Dějiny národu českého v Čechách a v Moravě, podívali jsme se na Václava Vladivoje Tomka a jeho dějepis města Prahy, na Jaroslava Gola a jeho Čechy a Prusy ve středověku, Václava Novotného a jeho české dějiny, Josefa Šustu a jeho Pia IV. Před pontifikátem a na počátku pontifikátu a nyní čekáme, až se nám stáhne Kamila Crofty Nesmrtelný národ. Doufám, že vám video pomohlo. Vidíte, že stahovat knihy z Kraméria není těžké. Je to o čase, protože když je to dlouhé dílo, tak to stahujete dlouho. Ale chce si to vytvořit systém a stahovat to, pokud potom máte nějaký program, který umí spojovat PDFka, tak si ta jednotlivá PDFka můžete spojit dohromady. Existují i programy, které z toho umí vyříznout tu první úvodní stránku. Já ji vždycky říkám kecací stránka, ta, co obsahuje ty informace o těch podmínkách použití. Můžete si knihu vytisknout, jak jsem už zmiňoval, dá se to v určitých programech vyčistit. Jo? Vidíte, že tady se taky nejedná úplně o čisté stránky. Tady ta stránka je navíc žlutá. Tak dá se to vyčistit, to není problém. Záleží, jak moc vám na tom jak moc vám na tom záleží, jak moc hezké to chcete mít. Já to například mám uděláno tak, vám řeknu ještě jako takovou anekdotu, nebo jako pokus o anekdotu, mám to uděláno tak, že když tedy objevím něco zajímavého z oboru historie, co chci mít doma a nechci to mít jen v elektronické podobě, tak si to vytisknu, dám si to do eurodesek a protože jsem majitel několika kronik, jistě znáte, nebo víte, že naše historické kroniky vyšly, tak z jedné strany mám Kosmu, z druhé strany mám Zbraslavskou kroniku, protože obě jsou to poměrně tlusté a těžké bichle, zejména tedy Zbraslavská kronika. A mezi nimi mám naskládány ty eurodesky, protože kdybych ty eurodesky dal k sobě a nezajistili zleva ani zprava, tak oni mají tendenci se hroutit. Takže Kosmas a Zbraslavská kronika
fungují jako ideální držáky. Stažené soubory, Krofta Kamil, Nesmrtelný národ, dvojklikem otevřu. Počkám, než to naběhne, protože zase je to velké PDF-ko, je to hodně očekání. Já už jsem si zvykl dělat to tak, že protože jsem ranní ptáče, tak brzo vstanu, zapnu počítač a když se tedy chci věnovat české historii a čtu třeba něco z Novotného nebo nějakou jinou knihu, kterou mám, tak to v jednom PDF-ku je to velké, tak mám zásadu nejdřív pustit PDF-ku, potom se jít nasnídat. Tak. A vidíme národ. Nesmrtelný. Vidíme knihu. Aj. Koukám. Koukám, že se... Co si stalo? Co by se stát nemělo? Z jakéhosi důvodu je to tu třikrát. Ovšem já už vím, proč je to tu třikrát, možná tedy to vím. Možná to souvisí s tím, že mám k počítači připojeny tři obrazovky. Ovšem to už mám delší dobu. A nevím tedy, přiznám se, že nevím, z jakého důvodu se to stáhlo v této podobě. Přijde mi zvláštní, že by to souviselo s těmi mými třemi obrazovkami, tak mi nezbyde nic jiného, než se vrátit zpátky a zkusíme to udělat klasicky. Tak, trefil jsem se akorát do 50, dobře, takže končím stranou 42. Dám generovat PDF a zkusím to teď vygenerovat, zdali se mi to vygeneruje dobře. Či je-li to problém Firefoxu? Nedokážu říct. No, každopádně je to nějaký problém. Teď se mi to už stáhlo po těch 50 a to se mi, jak vidno, stáhlo správně. Vážení přátelé, já nebudu zkoumat, proč se mi to stáhlo tak, jak se mi to stáhlo. Ani kvůli tomuto video nebudu přetáčet. Ale když se vám něco takového stane, tak se toho stane. Čitelné to je, zvětšit se to dá. Je otázka, jak by se to tisklo. To už by potom s tím dotyčná osoba musela nějak pohrát, ale klasické stahování funguje. Takže, abych to nějakým způsobem ukončil, toto video. Můžete používat Krameria 3, můžete používat Krameria 5, viděli jste, že to je v Krameriovi 3 i v Krameriovi 5, neznamená, že všechny knihy, které jsou v Krameriovi 3, jsou zároveň i v Krameriovi 5. A naopak, neznamená to. Hledat a hledat, snažit se těch zdrojů a těch stránek s naskenovanými knihami existuje víc. Já vám na závěr ukážu, protože jsem si na to vzpomněl v souvislosti s Kosmou, ukážu ještě jednu stránku. Kosmova kronika česká píši, rozklikávám Wikipedii, jedu dolů do odkazů a najdu si, tady někde to je, Kosmův letopis český s pokračováními kanovníka Vyšehradského a Mnicha Sázavského. Na tento odkaz jsem si vzpomněl, jak jsem vyslovil Kosmovo jméno totiž. A to je jiná stránka, to není Kramerius, to je archiv.org, kde tímto hezkým líbivým způsobem
můžete listovat v Kosmově kronice. Mimochodem v překladu Václava Vladivoje Tomka. Vážení přátelé, dovolte mi, abych nyní tak trošku cimrmanovsky k těmto šesti jménům připsal jméno ještě jedno. Já jsem na začátku říkal, že bych toto video rád věnoval panu profesoru Janu Kumperovi, který působil jako vedoucí katedry historie při pedagogické fakultě v Plzni. To stále platí, toto věnování, a rád bych jen dodal na závěr, že to byl právě pan profesor Jan Kumpera, který mi ukázal, že snažit se pochopit historické děje, hledat smysl například českých dějin, je proces velice složitý, velice komplikovaný, ale zároveň velice zajímavý a důležitý. Byl to právě pan profesor, který mě utvrdil v tom, že se chci také stát pedagogem. Byl to právě on, kdo svými přednáškami ve mně prohloubil zálibu ve starověku a kdo mě ukázal, že i novověk může být zajímavý. Já jsem jako dítě vždycky preferoval starověk, zajímala mě zejména starověká Mezopotámie, zajímala mě starověká Čína a podobné oblasti a podobná témata, ale byl to právě pan profesor Jan Kumpera, který mi ukázal, že i v modernějších dobách se dají nacházet zajímavé věci. Rozhovory s panem Janem Kumperou patří k nejlepším rozhovorům, které jsem kdy s kým vedl o historii, a velmi si vážím toho, že si s tímto člověkem znám a že ho mohu považovat i tak trochu za kolegu. Ano, je to velmi odvážné tvrzení, ale tak trochu ano, a zároveň i za přítele na té osobní rovině. Takže, pane profesore, ještě jednou vám velmi za všechno děkuji, ještě jednou vám přeji vše nejlepší k vašim nedávno oslaveným 75. narozeninám a doufám, že se nám zachováte ještě pro dlouhá léta a doufám, že opět někdy spolu vyrazíme na nějakou zajímavou přednášku, jako to bylo minule. Vážení přátelé, vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se Kramérius stane vaším přítelem a vaším pomocníkem a je úplně jedno, jestli je člověk univerzitní pracovník, nebo jestli je učitel na základní škole, nebo jestli ho v uvozovkách řečeno jenom zajímá historie, jestli ho jenom zajímá nějaké téma. Historie je učitelkou života, jak řekl kdosi chytrý kdysi dávno. Ano, skutečně to platí, protože hledí se do minulosti a plánujíce budoucnost, žijeme přítomností. Lépe řečeno, měli bychom žít přítomností. Dámy a pánové, mějte se dobře, ať se vám daří a u nějakého příštího videa naschledanou.